Tak, Product Bible, tady ten kokot se rozbít půl litru o hlavu, pojď, dopij to a rozmrdej si to o hlavu, pojď, hecni to, pojď. Počkej, pojď víc na světlo, semka. Jo. Dobrý, dobrý. Pojď. Jo. Ten kokot, pojď. Na kameru. Product Bible, bracho. Máš to. Ukáň, oblečej ty mané, vole. Konec.